Vítám vás u dnešního videa. Dneska si zahrajeme hru Bit Battles a já doufám, že se vám to bude líbit. Pokud jo, tak dejte like, odběr a zvoneček a jdeme na to. Tak, jsme ve hře a vlastně co vy tady děláte je to, že buď chodíte takhle na aukce vlastně podle toho, kolik máte peněz, a nebo když prostě něco vydražíte, tak si ty věci můžete vzít k sobě a vlastně můžete to prodat ve svém obchodě, jako třeba teď tady. A takhle vidíte, že vám dávají profit třeba 40%, takže to vemu, protože vyděláte. Tady 20% to taky beru, 16% to taky beru, ale minus 22% to neberu. Jo, takže teď bychom mohli zkusit jít třeba do téhle aukce, kde budeme teda 7 sekund, čekat, jestli nás to joine do nějaký hry, nebo jestli se k nám někdo napojí, ale uvidíme, že ne. Tak a tady vždycky vidíte, jakou to má jako cenu ty věci. Tady vidíte 600, tam nějaká motorka, tady nějaký krabice, no pěkná koje. Takže jdeme dražit. Tak. 6000. Tak 7200, víc nedám. Tak, po prvý, po druhý. A koupeno. Takže první koj jsem koupil. Tady další věci jsou, tam nějaký automat, tamhle něco, tady tyhle ty krabice, no tak to nevím, co v nich je, to je škoda. Že jakože nikdy nevíte, co v těch krabicích může být, jo, vy třeba vydražíte za levno a v ní jsou věci třeba za 10 000, anebo ji vydražíte za hodně a jsou v tom úplně trash věci. Takže jakože opravdu nikdy nevíte, co v tom může být. Tam je motorka, tam nějaká, to je nějaká historická zbraň tam, tak to je pěkná kola. To bych rád koupil. Tady myslím si, že se hodně vydělá na téhle koji. Tak. A mám koupený. Tak za kolik? Jo, tak 400 profit, to je docela dobrý, no. Nic moc, ale jako jenom 300 profit. A tady? Jo, tak tady je pěkný profit, 1200. Tu studnu si rovnou vemu, pak si vemu tohle a tohleto. Ostatní prodáte. Tak. A teď vy vlastně, když máte ty věci, tak se můžeme podívat do inventáře a vidíte, že tam máme prostě nějakou motorku, nějaký automaty a nějakou prostě, nevím, jak bych to popsal, ale tak to je jedno teď momentálně. Teď půjdeme sem a vlastně tohle je takový obchod zvláštní, že vidíte, jestli máte věci fakeový, anebo jestli jsou real a jaký stav věcí je. Takže já jsem si ještě před tímhle s tím videem jsem dal rádio za 1500 a uvidíme, jestli je fakeový nebo jestli je real, jo. Tak teď to jdu kliknout. A je na kvalitě jako bronz, takže jako docela dobrý je to jako kvalitně, jo. Takže na tom vám přidá se hodnota, takže teď si sem dám item, dám tam tu studnu, 10 sekund počkáme a teď můžeme jít ještě někam. A vlastně takhle tady máte takovýhle věci, jo, jako je locksmith a to zase je, že vy když máte trezor a chcete ho otevřít, tak tam půjdete a ono se vám to otevře. Tady, když si chcete kupovat jako na prodej věci a tak. Pak dál je tady je na eventy něco, tady je investiční a to je zajímavý. Tohleto investiční, tak to vlastně je to, že vy se můžete dát jako penízky a ono vám to dá za 12 hodin gemy, jakože si to můžete prostě povyměňovat, což je jako docela dobrá věc, ale momentálně to nebudu používat. Tak, dáme si rychlost, ať jsme rychlejší. Jo, tady vidíte prices, odměny, tady je hang v garáž, taky zajímavá věc hodně. A to vlastně, že on vám dává, jestli si chcete vydělat gemy, tak on vám dá dává profit 8%, tak jako asi to ne, že jo?
Tak. A teď tady vystavíme tohle. Většinou si můžete dát i up. A teď nic jiného, než si dát zase aukci. Takže se vám ozvu, až budeme dražit. O, tam ta složka bude dobrá. Tak to by taky mohla být. Proč ne? Tak, 4800, to budu mít za 4800, no tak to je dobrý. To je hodně dobrý. To je super. Tak. Co tam? Trezor! Nice, trezor. Tak, co tady? Jenom 40, no, tak jen tak jsme na tom vydělali. Tady taky jsem něco vydělal. Takže profit celkem 1000, no a teď já si vezmu zase věci, které chci. Takže vezmu si to rádio, to astronautský výbavu a pak si vezmu ten trezor, protože to je docela zajímavá věc. Ale podívám se nejdřív do svého storu. Jestli si tady někdo něco nekupuje, tak zatím tady kouká. No tak to je jedno. Takže teď vám jdu ukázat, jak si udělat ten safe otevřít. Tak jdeme na to. Tak, jsme v tom locksmithovi a tady vlastně tohle je ten cápek, který vám to otevře, takže ho sem dám ten trezor a za 5 minut mám přijít a uvidíme, co v něm bylo, protože ono v něm může být jako dobrý věci, že v tom třeba najdete gemy, což jsou jako dobrý věci, nebo nějakou třeba sochu dražší než je ten trezor, což je taky dobrý, že jste v profitu. No a nebo tam zkrátka nemusí být nic a ten trezor si nechá. Takže to je zase taková jako nevýhoda, že nevíte na 100% co, ale tak je dobrý si to otevřít, že jo. Nikdy nevíte, co v tom může být. Takže teď bychom možná, teď do aukce nepůjdu, teď půjdu zase do našeho domu. Tak a tady uvidíme, jestli si někdo něco koupí, tady profit skoro 20%, OK, why not. Tady 0%, hele cápku, to ti nevemu, jakože nějaký procento z toho chci. Taky 0, tak jako, to je hodně, takže já to potřebuju peníze, takže to vemu. Tak. No, teď bychom mohli jít na další. A už to jde, teď nám tady ukázali věci, tady nějaký solární panel, tam nějaký větrný mlýn, nebo co to je. No a 6000, tak asi 7200, 8000 už asi nikdo nedá, takže to bych mohl koupit. Tak prodáno, Baslip 8, to jsem já, to byly Master.cz, že jo. Tak tamhle nějaký sošky za 1000, to je dobrý. Jak to, že tam to je levnější a tahle je dražší? To nechápu. Cože? 10 000. Tohle tam bude asi něco dobrýho, když takhle se to draží, až jako za 12 000. Tak to jsem zvědavej, co tam bude. V těch krabicích by mohlo být něco dobrýho, no. Doufám. Tak, tady, trojzubec! Tady, hele, traktor tamhle. Ten traktor by mohl vyníst docela hodně. Ale to já už nemám na to peníze už já nemám. Takže to vydražili za 11 200. To vydražili pěkně. Tak co? Kolik ten traktor vynese? Tak ten jim vynesl jako docela dobrý, no. Tak co tahle? Nějaká sekačka.
Ale co já na tom nevydělal, já prodělal ještě, no tak to je blbý. Jo, tak teď se mi to fakt nepovedlo. Takže si vezmu tyhle ty 3 věci, tohle to prodám a podívám se do inventáře. Tak to je dobrý. Takže to zase vystavím v tomhle svém krámě. Tady ta za 19 profit, beru, why not. Tak, teď tady dám tohleto. Tady dám taky to rádio a tohle panáčka bych asi dal pryč, tu výbavu. A asi spíš sem dám nějaký... Co to je? Nevím, nějaký přívěs? Zajímavý. No, můžeme se podívat na ten trezor, jak na tom jsou. Dívat. No, 23 vteřin, takže to jako vydržím, že jo. Bude! No a vidíte, tohle teďka jsem měl velký laky, trezor stál 1000 a je v něm věc, která stojí 2500, takže to je ta věc, kterou chcete, jako aby vám z toho padalo. Takže tohle je jako výborný, když se stane. Ale jako není to furt, že jo, musíte, to je jakoby smůlu, taky můžete mít a oni vás skemnou. Tak, tady jako nabízí za to velký přepal, takže to beru. A toho dinosaura tam dát nemůžu, protože to musíte mít ten jako větší, protože by se to vám nevešlo. Takže musí se někde uvolnit místo, no. No já půjdu na asi... Ne, na dražbu teď nepůjdu. Jo a takhle oni prostě mluví, tady třeba to jestli se jim to líbí nebo ne a tak, takže to je takový. Ještě se zároveň můžeme podívat na jednu věc. A to, jak nám hodnotěj ten item, jak jsem tam dal. Tak se tam jdeme podívat. Tak jsme tady a tak už to je a teď jsem zvědavý, jestli to bude fake nebo real. No, kvalita bronz, takže jako to budete mít asi často, jo, že to je prostě trošku opoužívaný, ale jako dá se, že jo. No a tím jsem vám chtěl jakože ukázat, co v téhle hře můžete dělat, že se takhle draží, nebo si můžete tady takhle ty itemy dávat. Já doufám, že se vám video líbí, pokud jo, tak dejte like, odběr a zvoneček a tohle to bude už asi celý video, takže čus.